Ahoj lidi, jmenuji se Pavel Novák, zvaný Testigur a mám pro vás další video. Fakt už začíná se to leto, nebo něco, protože je opět hrozně krásně. A já natáčím už ráno, takže je to prostě všechno v pohodě. Ještě se tak nepotím, jako nejsou tak unavené z toho, takže paráda. Což znamená, že dnešní video by nemělo být tak hruzostrašný, jak to včerejší. A o tom včerejším videu vlastně bude to dnešní. Hele lidi, málem bych zapomněl. Takže teď můžeme jít na to. Hele lidi, sorry, fakt mě nenapadlo, že to způsobí takovej brutální flame, jo, fakt, jak opravdu ani ve snu. Včera jsem jel z worku, jo, byl jsem jako, jo, prostě ve worku x věcí, jo, jako není to vždycky jako úplně easy peasy, jo, a tak jako, a teďka do toho ještě tady tohle, jo, a přiznám se, že jsou z toho takové jako, takové otrávené, zklamané, takový, je to pro mě takový jako proč, jo, proč. Ať jsem to natočil. Jo, tak jako o tom jsou někdy ty moje videa, že jako točím prostě věci, které jako si myslím a z kterých mám nějaké pocit a tak jako, jo. Hrozně moc se omlouvám, protože v tom videu jsem se dopustil něčeho hrozně špatného. A to, že jsem nazval idioty, nebo tak nějak, no nevím, já jsem se na to nedíval, ale když jsem to tam, no, což je špatně. A to je prostě blbě. A je to způsobený tím, že se na ten problém dívám, přiznám se, mojí optikou. Jo? A moje optika je, že nikdy, nebo ne, nikdy, to je asi příliš silné, ale že nedělám to, co nechci. Jo? Jako snažím se nedělat to, co nechci. Takže třeba, když chci jít na jídlo a nechci, aby se tam kouřilo, tak jdu tam, kde se nekouří. Jo? A prostě tak to dělám. Jo? Když si chci dát kafe, to už teda nebudu dělat, jo? Ale dělal jsem to tak, že jdu tam, kde se kouří. Jo? A třeba jako nendu tam, kde je dětské kotek, kdyby mě u toho kafe otravovali v vozovkách, jo, žvoucí děcka. Jo, jako, takže takhle nějak to mám. Jo, takhle nějak to mám. A když třeba jdu teďka na sraz, tak to, které je by the way v sobotu, takže nebudu moc rád dračák, ale budu moc pátek streamovat, tak jako vím, že tam půjdu do nekuřáckého prostředí, jo. A jsou s tím v pohodě, protože vím, že většina mých spolužáků z Gimpla jsou nekuřáci a jako nemám s tím problém, jo. Jako fakt, tak úplně klidu, jo. A takhle to dělám, jo, takhle to mám. Teďka nevím, kdo to psal, ale mám pocit, že inkognito, že a teďka možná mu křivím, ale ne, to je jedno, prostě někdo psal, no jo, ale já mám prostě problém, že jsem nekuřák a nedokážu najít tam, kde, přestože tam máme dva hypermarkety a pět kostelů, nebo já nevím teďka přesně, což je teda, mě přijde hrozně smutný, že místo, kde je pět kostelů, tak, že je na tom takhle blbě, teda jo, to je fakt smutný. A OK, dovedu si představit, že pro někoho to může být jako logistický problém, jo, jako najít ten prostor, kde, nebo dřív byl logistický problém, najít ten prostor, kde se nekouří. Jako OK, jako tady toto asi, jako asi to tak je, jo, já to neznám, já fakt jako, sorry, já vycházím ze své vlastní zkušenosti, jo, a moju zkušenost nějakým způsobem dávám do těch, nebo můj názor dávám do těch videí, jo, takže jako fakt, ale jo, když o tom přemýšlím, protože
budete se divit, OK, jo, prostě Flame D40, 40 odpovědí, jo, jako ten už jako teda nečtu tak pozorně, ale jako rozumím tomu, jo, že je to takhle, jo, že fakt může být problém, i když teda jako, já nevím, jo, já třeba ne, vůbec absolutně nechodím do hospody, jo, jako to je výjimečný případ. Jo, teď třeba půjdu, protože ten sraz je v nějaké hospodě, která je nekuřácká, teda jako, a byla i předtím, takže jako, OK, jako, jo, ale říkám, Prostějov asi je už velký město, na 35, 40 tisíc obyvatel, takže jako asi tam není v tom Prostějově problém najít jako kuřácké, nekuřácké podniky. Jo, asi ne. Jo, a věřím, že můžou být města, vesnice, kde to ten problém je. OK, chápu to a omlouvám se za to, že jsem jako tu tak nějak, jako, jo, že prostě, že jenom debil si nedokáže najít, jo, místo, kde se nekouří. Jo, jako je možný, že prostě někdo žije tam, kde tady toto možný není. Jo, fakt, jako, sorry. Jo, sorry. Takže velká omluva. Plně souhlasím s tím, co tam píšete v těch komentářích. O tom, že argumenty některých kuřáků jsou úplně debilní. Souhlasím s tím. Já teda konstatuju, že některé argumenty nekuřáků jsou taky debilní, jo? Což bych řekl, že snad bychom se mohli... Ježiš, proč je tady... proč je to tady tak... jako, co se je? Co se děje? Sakra. Že to tady tužení. Myslím, že se můžeme zhodnout, teďka nebudu mít ruky na volantě, protože jako stojím v koloně, jo, a jako, jo, na to, abych tady jako to jedničko popojíždělo 3 metry, to není zrovna nutné. A budu se častěji dívat po. Že na obou dvou stranách jsou ty argumenty takový jako slabší, jo, jako většinou teda ta jedna strana má pocit, že ta druhá strana má úplně blbý argumenty. Já si myslím, že člověk, když se na to podívá trošku, tak jako zjistí, že obě dvě ty strany mají podobně blbý argumenty. A zase na obou dvou těch stranách jsou argumenty, které jsou dobrý. Jo? Který já nemám problém. Jo? Třeba jako dívám se na to ze dvou pohledů. Přiznám se, že mám dva pohledy. Jeden pohled je... že ono už je to jedno, jo, už to už je trash talk, protože ta situace už je taková, jo, zákaz, konec, jo, prostě zákaz. A já si myslím, že to není dobře. Pořád si myslím, že to je prostě hloupý zákon, že tady tento zákon by neměl být. Ale OK, jo, jako, jo, pojďme, jo, protože fakt, jako mě to hrozně překvapilo, mě hrozně překvapil ten Flame lidi, jako, jo, to opravdu jsem absolutně jsem nečekal, jako, jo, ale... Osobně si myslím, že se pokoušíte na poslední chvíli nahnat ty komentáře. Jo. Hele, jsem nekuřák a jdu někam, kde se kouří. Lidi, protože moji kamarádi tam jsou jí. Toto si myslím, že jako je špatný argument. Jo? Že je špatný argument, nikdo nenutí přece nikoho, aby někam chodil. Já nemám ani omylem nemám problém, že v těch společných prostorech, jo, tam, kde prostě divadla, kina, nemocnice, školy, já nevím, co všechno, jo, prostě, jo, rozumíme si, autobusové zastávky, jo, jo, že tam se nekouří. Jo, protože to je opravdu nějaký, to jsou nějaký veřejný statky, který všichni tak nějak jako používáme a tam jako s tím nemám problém. Rozumím tomu, OK. Jo, chápu to. I když si třeba jako myslím, že takový ten absolutní zákaz, jo, že když třeba budu ve špitále se zádama, tak jako doteďka jsem
jenom šel ven, jo, a teďka budu muset jako dalších 150 metrů mimo tu nemocnicu, OK, anebo na tajnačku kouřit prostě na pokoji, OK, takže jako nepřijde mi to takový jako úplně, že to má jako, jo, prostě já nevím, jo, jako zas prostě, já jako ten absolutní, tady v tomto ten zákaz se mi nezdá, že mám moc myslet, ale zpátky. Jdeme někam, kamarádi, prostě do kuřáckého podniku a já jdu tam, kde se nekouří. Já chci být tam, kde se nekouří. No tak jako prostě já nechápu to, že někdo jako jde někam, kde nechce být, jo. Jako já tomu fakt nerozumím. Já tomu fakt nerozumím, jo. Protože to není nějaký. Já jsem nikde nečetl, jako někde v ústavě, nebo já nevím kde, že máme právo navštěvovat hospody, bary, kavárny a tak, jako, jo. Prostě se nikde nečetl, jo, že prostě, že to je nějak, jako, že já, moje právo je jít tam, kde, jako, se nekouří, jo. Jako, a, jako, úplně jednoduše, jo, když skupina pěti kamarádů se rozhodne, že půjdu do strip baru a já prostě odmítám tam jít, tak jako co, tak tam půjdu, přestože je to proti mým zásadám bleble, jo, a tak dál. To přece jako, jo, tak jako, takže zakážeme strip bary, nebo ne, nezakážeme strip bary, zakážeme, aby v těch strip barech se stripovalo, jo, protože to někomu může vadit tady tohle. A třeba se tady ta situace může nastat, jako, toto je ta absurdita toho argumentu, jo. Jo, připomíná, jak jsem, že byli nějaký na americké univerzitě, byli, já nebudu to radši ani uvádět, zrušený monology o vagině, protože by to mohlo vadit transgender osobám, jako jo, prostě, jo, to, OK, jdem dál. Jo, takže tady tato logika, nevím, mně to prostě přijde, jako, jo, ve strip baru se tančí u tyče, jo, tak jako pokud ti vadí, že se nahá, že se baba slíká ve strip baru, tak nechoď do strip baru. Jo, jako nikde není že musíš, že máš právo jít prostě někam, to nikde není. OK, teď už ta situace se změnila. Já bavím se o těch argumentech. Vadí ti kouření, tak prostě nechoď tam, kde se kouří. Do kuřáckých podniků. Jo? Jako, a že jako, a tady jako ten argument. Ale já jako prostě pak já nemám kam jít, jako si dát pivo. No tak jako, tak si ho nedáš. Jako, prostě to nikde není žádný kurva právo, aby jako, jo, jako, jo, a aj, i když já si fakt teda myslím, že se týče nekuřáckých restaurací, takže to už mě přijde, ale věřím tomu, že někde je prostě to, že se v restauraci kouří, jo, já žiju civilizačně někde jinde, ale, jo, prostě já, jako, jsem neviděl, jo, OK, znám v Olomoucu jednu restauraci, kde tam jako je to úplně totálně rozdělený, jako je kuřácká část a nekuřácká část ve SPRC, jo, ale prostě jinak jako nevím ani, kde by se kouřilo, jo. Takže i tady tohle, jako to není jako, jako člověk nemá právo jako jít někam na oběd, jo, to není jako, jo, to, kde to je, jako, jo, prostě, kde, co ještě bude, jako, jo, prostě fakt, jako, mám právo jít do strip baru, kde nebudou striptérky, jo, prostě, ta validita tady toho argumentu mi přijde šílená. A druhé pohled na věc. A tam s tím mám teda podstatně větší problém. A to jsou zaměstnanci. To jsou zaměstnanci, kteří pracují v nějakým prostoru a
v tom prostoru mají nevyhovující podmínky, což je tady tohle. A to se přiznám, že mě vadí podstatně víc než tady toto. Jo? A teďka je otázka, co s tím. Protože ten argument, ale oni mají, jako nikdo je nenutí tam pracovat. Tady už si myslím, že to je trošku na větší zvážení. Jo? Že třeba minimálně by měly být, teď už je to jedno, protože už máme protikuřácký zákon, takže je to všechno vyřešený, jo, jako nebude se kouřit nikde, jo, prostě všechno je to vyřešený, ale ještě jednou opakuju, zdá se mi, že to je hloupý, že to je debilní a je to úplně špatný a já se teďka podívám, ty bláho, to video má už 14 minut. Sorry. No, prostě bude delší, no. A tady vidím, že ty argumenty už jako jsou trošku vyznaně slyším, jo, trošku víc. Jako, jo, to už je zase jako zaměstnání a to jako, že někdo chce jít do hospody a chce, aby se tam nekouřilo, je na příčce pro mě jako někde úplně jiné, než to, že ten zaměstnanec by měl mít vytvořený ty podmínky a když je nemá vytvořený, teď už je to jedno, když je nemá vytvořený, tak by to měl dostat fakt jako sakra zaplacený a klidně, ať se to, dobře, to si myslím, že to by měl být ten základní mechanismus, jo, chceš kuřáckou provozovnu, OK, zaplať měsíčně a teďka nevím kolik, fakt nedovedu si to představit, nějaká prostě fixní částka, jo, jako a ať to mají, ať prostě ti lidi, když by chtěli si zapálit, ať to mají kurevsky dražší v té hospodě, nemám s tím problém, jako v pohodě, jo, v pohodě, chceš licenci na kuřáckou provozovnu, zaplať prachy, což by generovalo, že by těch kuřáckých provozoven bylo málo, jo, bylo by víc těch nekuřáckých, jo, prostě a, jako toto, jako nějak prostě, ale toto řešení, to prostě vidíme jako špatně. Takže lidi tak, a chtěli vás poprosit, jako nehádejte se, tak nedádávajte si, jo, prostě to mi přijde úplně strašný a měl jsem z toho chutit tu diskuzi zastavit a vůbec se mě to nelíbilo a jsem si říkal, jako ty bláho, jako inkognito si nadává s Bariou, jako, kde to jsme, co to je, jako, co to je, takhle ne, jako, takhle ne. Takže tak, lidi. Jo. Já se omlouvám, ale prostě mám tady tenhle názor a jako takže tak. Jo, a čínská medicína je fakt úplná blbost, jako jo. Sorry, starovido. Lidi, čau. To je fakt dneska všechno.